galerii Zlatý klenot, kterou najdete ve zlatnictví vedle chrámu svatého Ignáce na náměstí 1. máje, vystavuje svá díla hudebník a také malíř Ivan Mládek. A tak jsme ho vyspovídali pro naší televizi. Právě jsem si prohlédla vaše obrazy a Musím říct, že jsem se docela zasmála. Vy děláte rád vtipné obrazy, jako se dělal i vtipné texty? Ano, tak v té účel, že já prostě malování mám jako jeden z prostředků k dělání legrace, že kdyby chremě lápas nějakou, nějakou umornou, kdybych neměl nějaký, nějaký legrační nápad, tak vůbec nemaluju. Mě právě baví realizovat jako Uh, nějakou tu situaci nebo nějaký ten gag a uh, takže uh, nemaluju proto, abych, abych něco, něco jako vytvářel, ale spíš uh, malování vyleženě je spíš takový, jak jsem říkal, prostředek uh, k něčemu. No. Když jste skládal svoje texty, protože hudbu asi to asi skládal někdo jiný, ne? Bo dělal jste no, i hudbu? Jsem a nepovědějte, já mám že texty? No, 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 no texty taky potom, ale začátku jsem skládal jenom hudbu, snažil jsem se schánit textaře nějakýho, to se mi nepodařilo, tak jsem se to začal textovat sám. No. Tak jste zjistil, že nejlepší texty si uděláte sám? No tak to nevím, já jsem se spojil třeba s, s Edou Krečmanem a, a s Pavlem Hrbovámi, no to neměl čas, oni dělali písničky, ale za to z, něj, z klupatý deky, že, takže že jsem dost chrl, ty melodie, tak jsem si to začal dělat. No. A samozřejmě jsem se snažil, aby ty texty byly takový lehký, aby pro Bůh něco se neřešili nebo nesnažili se o nějakou myšlenku, šlo mi vždycky o zábavu, jako, jako, v těch obrazech mi jde o zábavu. Nechci, aby lidi hloubali na to, je to velmi není to blbý, už se smát, že? <laughs> to je moje kredo. Vy jste teď dokonce prorazil se svojí hudbou v Polsku, je to pravda? No tak spíš s tím zbažen, že tak Poláci se do toho zbláznili a že jsme tam rok jezdili non-stop, tak říká, jsme tam odehráli spoustu koncertů, hráli jsme tam pro deseti tisíce lidí, ale byla taková bublina, která musela splasknout, takže ten, ta konjunktura Polska trvala asi rok a teď už tam myslíme velice sporadicky. No. Děláte koncerty, jaký je zájem o tu vaši hudbu? Protože přece jenom lidi mají rádi legraci, rádi si odreagují od toho všedního dne, takže jezdíte pořád koncerty? Jezdíme pořád, já bych řekl, že víc než kdy jindy, protože já jsem před pět lety zapích televizi, že jsem se rozhodl dát se do televizní penze, protože už si myslím, že jedna doba přetekla, už jsme to natočili, to, už jsme to taky tak nebavilo, a, ale jezdíme dál, o to víc jezdíme, že? o to víc nás lidi zvou, takže přes leto hrajeme taky dvakrát, třikrát denně, že? obrážíme všechny ty festivaly a obecní slavnosti, a, takže hrajeme hlavně v amfiteátrech, že jo, na fotbalových říších, na náměstích a přes zimu jsou to spíš jenom firmy, kluby a tak. No. Vy jste zmínil předtím, než jsme šli natáčet rozhovor, že Chomutovsko znáte, že jste tady kdysi byl dokonce v Černovicích na nějakém mezinárodním táboře, je to tak? Já jsem tam nějakého kulturního referenta na mezinárodním budovatelském táboře. Mí kamarádi z ekonomické školy pracovali ve studentském podniku prací a služeb se to tenkrát jmenovalo a ty mě a ještě kamarádovi dohodili ten ten šéf, jsme tam měli jako kulturní referenty, nebo takový podvůdek, že taky to mělo ten účel, že jsem šel později na vojnu, že, že, jsem jako byl ušetřený toho přijímače, protože je dali odklad právě, protože jsem byl v těch Černovicích. No. Takže já vám přeju, aby se vám dařilo nejen hudba, ale také malování a vůbec celý život. Mějte se hezky. Děkuji, děkuji. Taky se mějte hezky.